právě jsme přijeli z městečka Gokmačár, které leží 20 km odsud severním směrem. Byli jsme se podívat na základnu OSN pro případě problémů, kde bychom se mohli evakuovat. Byli jsme na motorkách. Motorky máme z toho důvodu, že hodně jezdíme, vlastně veškeré naše projektové aktivity máme v terénu, kam se autem nedostaneme v období dešťů, což je od nějakého května až do listopadu téměř. Mezi hlavní silnici a těma vesnicema leží obrovské bažiny a mokřady a vlastně jediná možnost je buď pěšky, ale ty vesnice jsou odsud vzdálené několik desítek kilometrů, takže nejlepší dopravní prostředek jsou tady tyhle Hondy 125. Jak se tady, Pavle, vůbec někdo dokáže vydělat na motorku? Tak spousta těch rodin má příbuzné v sousedních státech, co už tam zůstali od těch 80. 90. let. Neopak v Americe. No, normální chudý člověk si na motorku nemůže nikdy vydělat. Motorka stojí zhruba 6000 jihosudánských liber a normální měsíční plat je 100 až 150. Takže to by musel po dobu 60 měsíců by vlastně veškeré peníze musel dávat jenom na tu motorku, jenom šetřit na tu motorku.